Dneska 11. září jsme na Ladronce. Máme tady jako check outpost akci Ladron Cafe, na který jsme byli pozváni. Účast vypadá hojně. Se koukneme, už máme postavený propagační stánek, kde budeme opět prezentovat 501. legii, budeme se snažit lidem ukázat naše kostýmy, děti si tady budou moct na dětském stánku vybarvovat nějaké Star Wars omalovánky, budou za to moc potom samozřejmě vyhrát nějaké ceny, jako jsou nášivky, placky, check outpost, budou si moc vyzkoušet helmu Klontrupra. Samozřejmě máme tady obrázky, které si budou moci vzít. Samozřejmě zázemí, to je jasné. Samozřejmě jako vždy nesmí chybět na žádné akci, nesmí chybět výstavka z našich akcí. Kašpárkohraní, Pragokon, Festival Fantazie, Kašpárkohraní. Hodně si tady od té akce očekávám, protože pořadatelé nám opravdu vyšli vstříc. Myslím si, že dobrá akce toto bude.
was a girl with a wicked mind, but everything looks better when the sun goes down. I had everything, opportunities for eternity, and I could belong to the night. Your eyes, I can see in your eyes, you make me wanna die. I'll never be good enough. Vážení přátelé, ano, toto byla opět vydařená akce. Když se podíváte, ještě kolik je tady lidí v 8 večer, absolutně neuvěřitelné. Tady to byla opět akce, která neměla v historii Czech Outpost obdoby. Je to variace na Kašpárko hraní 2010, které bylo na začátku roku. Teďka máme září, výborný počasí, opravdu počasí se vydařilo, výborná akce. V životě jsme asi tak dlouho nebyli na akci, aby jsme do teďka prostě točili, fotili, lidi se s náma furt fotit, prodali jsme neuvěřitelně charitativních placek, lidi se informují, možná z toho budou i noví kadeti. Podle mého názoru, jakoby tato akce se opravdu vydařila. Dobré to bylo, teďka se můžeme podívat, stále už Ladron Cafe skončí, ale lidi by se stále rádi fotili. Opravdu musím říct, je to velice zajímavé. Tak jakoby pánská část Czech Outpost, a nebojme se to říct, pánská část Czech Outpost si myslí, že poměr žen k mužům tady byl 80%, v životě jsme se nevypodívali s tolika pěknými ženami, určitě, jako je to opravdu pěkné. Byl opravdu zájem o Stormtroopy, ale i o jiné kostýmy, což je jedině dobře, protože většinou se stává, že lidi se chtějí podívat se Stormtroopy, ale tady to byla akce, kde byl zájem i o jiné kostýmy a to si myslím, že je jedině dobře a do budoucna to je zase impuls pro další kadety, aby si dělali i jiné zajímavé kostýmy, které prostě můžou na těch akcích prezentovat. To říkal na Ladron Cafe 2010. Já si myslím, že to bylo dobrý, počasí nám vyšlo a jinak je tady hromada lidí, vlastně byl velký zájem si myslím, jak o náš stánek, tak celkově o akci, a takže já jsem s tím spokojený. Strangere, co jsi říkal na tvojí první akci z Czech Outpost, Ladron Cafe 2010, nějak to skrň? No, úžasný, atmosféra perfektní, lidi perfektní, návštěvnost úžasná, prostě paráda. Dobrý. Nelly, co jsi říkala na počasí na Vadronce 2010, jak se cítila v kostýmu a vůbec, jak jsi to zvládala tady tu akci? Tak počasí bylo nádherné, ale v kostýmě bylo fakt vedro, já jsem se v tom úplně pekla. Takže pro kostýmy to nebylo ideální počasí, ale jinak pro účastníky určitě super. Děkujeme.